Dobrý den, vážení přátelé. Nyní se nacházím v obci Zoř, pouze 5 km od města Česká Třebová a 10 km od Litomyšle. Zde bych vám rád představil zemědělský objekt, a to bývalou výkrmnu kuřat. Pojďme se na tento objekt společně podívat. Jmenuji se Michal Hrdina, jsem z realitní kanceláře Pohoda a zajišťuji prodej tohoto objektu. Pokud vás tento objekt zaujal a rádi byste ho viděli na vlastní oči, zavolejte mi a domluvíme se na společné prohlídce. Rád vám vše ukážu. Jinak, veškeré informace k tomuto objektu, jako je více fotek, videoprohlídka, virtuální prohlídka, videozáběry z dronu a půdorysy naleznete na níže uvedené webové stránce. Ve východních Čechách prodám nemovitosti 19 let. Pokud chcete i vaši nemovitost prodat profesionálním způsobem, tak ke každé své zakázce zajišťuji samostatnou stránku nemovitosti, videoprohlídku, virtuální prohlídku, videozáběry z dronu a půdorysy. Stačí mi zavolat a můžeme vše osobně probrat. Těším se na setkání s vámi.